Krásný večer. Já vás vítám u mého videa dnešního na kanále Greyhair Exlerová. Dlužím vám video, který jsem vám avizovala už minule, že mám nachystané pro vás video o tom, jak abyste možná poznali váš tvar očí nějak, jak máte nanášet stíny, protože to je celkem trošku důležitý vědět, jaký tvar očí máme. Důležitější. Nicméně jenom, abyste se orientovali v takových těch nejznámějších nebo nejobvyklejších tvarech očí, tak udělejte si kávu, udělejte si čaj, protože ono to bude možná trošičku delší, protože těch tvarů, takových těch základních, běžných je tak zhruba 10. Tak první tvar očí je vlastně anglicky uptarnit. To znamená, že ten vnitřní koutek je níž, než je ten venkovní koutek. To znamená, jsou to oči směrem nahoru. Takový moc hezký tvar. Není to úplně obvyklý, ale může to tak být, že vlastně působí to jako směrem nahoru. A je to takový ten okřídlený, jak se tomu říká, jako je okřídlený tvar toho oka. A vy si můžete vlastně díky tomu vlastně hodně tady vymalovat tady tenhle ten vnitřní část toho oka, tím de facto opticky jak kdyby maličko snížíte jako kdyby to okřídlený zahnlý oko. Takže v zásadě jsou to, říká se tomu takzvaně jako kdyby obrácený kouřový oči, kdy vytváříte vlastně to kouřový tady dole, ale ne nahoře. Můžete to samozřejmě nechat tak, jak to je, ale můžete to i vyvážit opticky tím, že právě uděláte tadyhle vlastně tady to vybarvení takzvaně obrácených kouřových očí. Příklad tady těchhle z těch očí, myslím, anebo mám pocit, že trošku Angelina Jolie, která má takhle tvar těch očí. Jdeme na druhý tvar, je takzvaný downtarnit, což je vlastně sklopené oči. Tohle to jsou oči, které jsou obrácené k tomu uptarnit, to znamená, že je to obráceně. To znamená, že toto vnější koutek víčka je výš a tenhle ten je níž. To znamená, že to oko působí samo o sobě takhle. Takže tady u těch očí, kterou tě někdo má, tak je opravdu žádoucí právě udělat ten make-up hlavně tady de facto v téhleté linii, to znamená, ba naopak utvořit si takzvaný ten tvar těch kočičích očí a těch takových těch zvedlejch. To znamená, že u těchhle vlastně očí je dominantní a vyvážený to, že toto bude nahoře tmavý, tady vůbec nic. A hodně často vypadá dobře, když jsou zde ty umělé řasy, které jsou vlastně víceméně na koncích, aby dělali vlastně takový ten maličko zvedlej. Ideálně je dělat samozřejmě i to kouřový oko, který ale zvedám absolutně takhle vejš, abych vyrovnala vlastně to, nebo aby se vyrovnalo to, že to oko jde dolů, tak de facto se soustředit tady na ten tvar zde a to oko vlastně vystavět, ten tmavý stín vystavět směrem nahoru. Takže to jsou takzvané sklopené oči. Tvar oka jsou takzvané kulaté oči. Hodně kulaté oči jsou vlastně ty, který, pokud jste majitel těch kulatých očí, tak byste to poznali de facto podle toho, že vlastně šířka a délka těch očí je téměř identická. To znamená, že jsou hodně kulatý a de facto nemají moc ten tvar té mandle. Tvar mandle je vlastně takový ten ideální tvar oka. Tady tohleto hodně kulatý oko je ideální malovat právě těma tmavýma kouřovejma, takovým tím tmavým celým kouřovým líčením, kdy vlastně i ten spodek, i ten vršek je tmavě vystínovaný a udělaná taková ta ještě linka, kdy můžu vést i tekutou linku a udělám z toho jako prodloužím ten tvar toho oka na takzvanou takovouto ideální mandli. To je
vlastně. Tím, že to oko je velký, tak si nemusíme se bát, že bychom si ty oči zmenšili. To znamená, že můžeme si dovolit i samozřejmě tu tmavou linku udělat i v té vodní takzvané lince, to znamená tady vevnitř, tak jak normálně si to nedělá. A nebo právě ta druhá metoda, kdy vlastně tady okolo de facto máme spíš světlejší a veprostřed dáme jako tmavší, tím pádem to oko jako jemně stáhneme a uděláme z toho trošičku mandlovější tvár, takže světlejším klidně vystínovat, zase prodloužit a ve prostředku toho oka dát tmavší stín, tak aby jsme mírně vlastně snížili tu výšku, protože ta výška je hodně kulatá, je to hodně, hodně otevřený, takže aby jsme to snížili. To je vlastně takový ten druhý efekt, obrácený efekt. A další tvar očí je deep set eyes, což jsou hluboko posazené oči. Hluboko posazené oči znamená, že když se podíváte na toho člověka z boku, tak on má tady ten nadočnicový oblouk daleko vepředu víc, než má ty oči. Ty oči jsou jako kdyby vsazený hloubějc do toho. Zase se to může se to někdy plést s právě tím okem, který má jako kdyby už tady ty bochánky, to znamená spadlý víčko. Ne, to není ono. Hluboko posazené oči jsou jak kdyby zaražený dozadu do té hlavy. Tak, tyhle ty hluboko posazené oči většinou nejlíp vypadají tak, že máte vlastně jako kdyby hodně třpitivý tady to pohyblivý víčko celý a jenom tadyhle okolo si uděláte jemně tmavší jako kdyby ten stín a tady to celý pohyblivý víčko můžete mít třpitivý, nemělo by být právě tmavý, protože ta tmavost ještě jako kdyby prohlubuje to, že to oko je v dálce vevnitř té hlavy, takže tím, že bude tady hodně světlý a celý to bude takový víc vysvětlený, tak tím pádem to působí jako opticky dopředu. A vlastně nejsou opticky tak zapadlý dozadu. Jí tady trošičku třeba béžovej a u těch řas, kde bude hodně, jako kdyby de facto udělaná ta linka, nebo budou řasy nabarvený řasenkou, tak těsně pod to a jemně nad to, nad přímo kde jsou ty řasy, se udělá tmavá linka. Takže to oko bude orámovaný trošku tou tmavou, tady bude víceméně třpit nebo prostě lesklý ty stíny a tady to bude jenom jemně třeba béžově nebo hnědobéžově nebo bronzerem udělaný tady takhle trošičku do toho véčka, do té mandle. Nedělejte si tmavý, nestínujte to nijak, prostě ideálně je tady tato verze takhle tady s tím třpit. Takže další tvar, takovej bych řekla skoro ideální tvar, je mandlový tvar očí, kdy de facto oproti těm kulatým je zase ta dílka těch očí, ta šířka je delší než výška. To znamená, že je to takový ten ideální stav, kdy a pokud to chceme ještě víc zvýraznit a protáhnout, tak uděláme takový ten tvar těch kočičích očí, kdy de facto zvýrazníme, kdy uděláme linku, která pojede vlastně přes celý tady tenhle ten záhyb kolem až tady do té špičky těch očí. To znamená, že projedeme takhle krásně celý ten tvar a trošičku si to zvedneme zde nahoře. Hodně tady těchhle z těch očí dělá Hindaš, což je make-up artista, ten hodně kreslí, takže vlastně pojedeme tady a de facto budeme končit až zde v tom vnitřním jako kdyby koutku toho oka a zde na spod toho oka zde vlastně si uděláme ba naopak ještě světlejší, takže já tady, když to takhle protáhnu, tak pojedu nahoru a vlastně vybarvím to a zde budu končit v tom vnitřním koutku a zde si udělám takovou jemnou světlou linii. To znamená, že vlastně udělám z toho oka ještě daleko víc mandlový oko. Můžu to přehnat, tady si udělám samozřejmě zase trošičku, dejme tomu, když si tady vezmu trošku zde, tak si udělám tady ještě tady tenhle ten tvar, tady to vlastně jemně
vykreslím k tomu a tady vlastně de facto udělám celkově tu linku. To je, řekla bych, že ten mandlový tvar očí je vlastně takový trošku základní, kdy se snažíme kreslit de facto ten mandlový tvar, že uděláme takovou krásnou jakože mandli, která výrazné vyčnívající oči. A to znamená, v tomhle případě je to opak vlastně těch které jsou zatlačený dozadu, to znamená, je to opak vlastně těch deep set eyes. To znamená, jsou to oči, které za seba naopak, když se podíváte z boku, vylejzají a jsou víc dopředu, než je obočí, než je ta klemba. Jsou tady u těch očí zase platí to, že vlastně může být taky zase jako kdyby vykreslená celá tady ta linie tmavé linky a rozmazaná přes celé víčko i tady ve spod. To znamená, že tak, jak je vypoulená, tak tím, že to vlastně jako kdyby uděláme tmavý tady, celý tohleto víčko tady a vlastně rozmažeme to ještě tak jako rozblendujeme, tak tím pádem to víčko trošku jako zatlačíme a není tak, nevypadá tak vypouklé. Myslím si, že tak a potom je samozřejmě takzvané hooded eyes, což jsou vlastně oči s kapucí a s tím, že tady máme spadlý víčko. Takže se může stát, já to samozřejmě, někdo to má daleko víc v našem věku, takže může se stát, že tady je vlastně takový ten balonek, který nám tady vlastně překrývá kdyby část tohohle pohyblivého víčka. Takže ideální je tady toho vlastně tím, že zase tady uděláme tohleto víčko, který jako kdyby není vidět, tak ho pod tím uděláme světlý a ideálně možná i když nemáme tolik vrásek, tak klidně třpitivý, protože tím pádem to vyskočí jako kdyby ven, to, co je skovaný. A zde nad tím vlastně uděláme jak kdyby takovou tu pomyslnou právě, takový ten pomyslný vějířek tmavší, kde to je vlastně takhle a tady lens to propojíme, jak jsem ukazovala v tom videu s těma modrýma očima. U těch hodně vlastně spadlých víček nemělo by se a nerada to dělám, zaprvé to jde strašně špatně, udělat jako kdyby takovou tu silnější linku. Protože tím, že tady ještě stmavíme tady ten kousek toho tou linkou, tak vlastně to místo tady ještě stmavíme a tím pádem to ještě víc padá. To znamená, že nesnažit se úplně tady dělat nějakou silnější, když tak jet opravdu jenom úplně kolem těch řas a tady na konci a tady vlastně spíš vykreslit to tmavší a tady vlastně ten pohyb toho pohyblivý víčko co nejsvětlejší. Jsou to takový jedny z těch nejběžnějších očí a v našem věku bohužel už taky, takže naučit se dělat tady to stínování těch očí s troškou té kapuce, z toho spadlýho víčka. Další tvar očí mývají většinou Asiatky a Asiati, což jsou takzvaný monolite eyes, což jsou monolitické oči, nebo jak bych to přeložila, tak tam je úplně ideální vystínovat ten tvar toho oka tak, že vlastně děláme takzvaný tady ten tvar očí, samozřejmě může to mít i někdo, nemusí to být Asiat, ale může to mít někdo, když se podíváte na ten obrázek, tak je to vlastně tak, že tady máte úplně žádný tvar a je to takový trošku jako takhle takový C-čko, jak kdyby obrácený. Tak de facto ideálně jak vlastně dělat tady tenhle ten tvar tady těch očí je, že de facto jdeme obráceným způsobem, to znamená tady do toho záhybu, kreslíme úplně nejčernější, ideálně je udělat si černou linku a nějakým kajalovou tuškou, která se dá rozmixovat, rozblendovat a de facto tady vlastně ten tvar, ten kousek toho dělám tmavý a jdu směrem nahoru, světlejší a světlejší. Tím pádem jako vystínuju obráceně to oko, takže z tmavé jde jemně do světlejší. Tak, dostáváme se asi k dvěm posledním tvarům očí. Tak, pak jsou to oči, které jsou blízko u sebe. To znamená, že tady tenhle ten prostor máte uší o hodně, než je pak tady ten prostor. Ideálně by to podle mě mělo být, že by tenhle prostor oko a tenhle prostor by měl být trošku podobný. Takže vy tady budete mít strašně blízko ty oči.
Co je největší chyba u tady těch očí a u tady toho stínování těch očí? Chyba, když začnete stínovat a uděláte tady tmavý stín. Máme tady ve vesnici jednu paní, která má opravdu takhle strašně hodně u sebe očí a ještě je má podle mě právě ty zapadlý dozadu. To znamená, že trošku ten nadločnicový odbouk ještě leze ven. Je tmavá, má tmavý oči a kdysi na jednom plese jsem si všimla právě, že měla namalovaný ty oči tak, že měla tady vlastně ještě tmavý. To znamená, že ještě víc se jí to přiblížilo k sobě. Takže ideální stav je, pokud máte pocit, že máte blízko oči o sebe, tak vlastně tady tenhle ten celý prostor i tady kolem toho oka a kolem toho kořene nosu udržovat světlej stín až třpitivej stín, který nám vlastně jako kdyby tady tu plochu vystoupne, to znamená, kdyby se zvětšila ta plocha a vlastně to tmavý děláme už jenom tady na konci, protože nechceme právě tou tmavou. Opakem tady těch blízko u sebe jsou zase, ba naopak, který jsou zase posazený daleko odtaď. To znamená, že máte tady ten kořen, tady ten prostor vlastně mezi tím kořenem a tady tím a očima je větší. Tak vlastně technika toho stínování je úplně opačná jako těch, co jsou blízko u sebe. To znamená, že tady všude bude vlastně zase ten nejtmavší a zde možná na střed trošičku světlejší. Jo, takže tadyhle vlastně si zase naopak budete vybarvovat, nebo mělo by to opticky být tak, že budete mít tmavší stín zde a tady trošku světlejší. Takže jsme se dostali vlastně k 10 tvarům těch očí. A někdo si může říct, jak to jako poznám, nebo já se třeba nevejdu do jednoho a mám kombinaci těch dvou, tak to už prostě je někdy tak, že musí člověk trošku přemýšlet nad tím a zkombinovat jako kdyby dva ty tvary, jestliže mám třeba malý, kulatý, nebo mám je kulatý, mám je menší, mám je posazený blízko u sebe, tak vlastně trošku si jako kdyby zrekapitulovat to, co je pro každý to oko vhodný a nějak to prostě propojit. Jo? Je to jenom na každým z nás, jak se s tím trošku popasuje. Takže doufám, že se vám video líbilo, že jste si trošku třeba aspoň malinko našli svůj tvar očí. Já budu moc ráda, když mi zase pošlete komentáře a doufám, že to třeba vyzkoušíte a jak to malovat. A já samozřejmě zase nastuduju nebo nahraju potom video s něčím podobným a budu ráda, když mi zase napíšete, jestli vám to pomohlo, jestli se vám video líbilo a budu ráda, když se na ně podíváte na celý video, když se vám bude líbit, tak sdílejte. A odebírejte můj kanál, ať vlastně se dostanou se moje videa pro více žen, které by třeba potřebovaly nějakou takovou radu. Tak jo, děkuju moc, mějte se hezky.